láska je poupali si. Tu snou zabudí smrtí síra, tu chce čeká horčená díra. Jo, na nás to neplatí, my jsme čerti rohatí. Kdo po světě říchy páše, šup do kotle, do guláše. Čert nezapomíná, poslouchá, upomíná, až přijde na Mikuláše, na těla si rogatí. Víte, Mikuláši! Děkujeme, tak a pozor děti, víte, co máte, máme na cvičení, jo? Připravíme se a dobrý večer, Mikuláši! Dobrý den, děti. My jsme se na vás zase přišli po roce podívat. Zdali jste byli hodné a nezlobili. Byli jste hodné. Všechny jste byli hodné. Já to všechno vím, mám to tady napsáno. Tak, Vilém, řekni nám nějakou básničku, aby si napravil své hříchy. Vede, vše se změní rázem, až dopadne na zem. Tam si pěkně lehne, ani se nehne. Až vloček přibude, zima jí už nebude. Už teda budeš dávat pozor ve škole. Ahoj. A nebudeš... Má fousy, no. Ale já chválím Viléma za to, že se teda přiznal. To je kůl. Tak, jsme nachystaný na tu mazurku, tak my můžeme, Mikuláši, koukej se, co jsme pro tebe nacvičili. A pozor, Ezihra, jde nám to. Mikuláška jsou. Až na koukej, Jožiš čer. Zase čer. Zatočíme. Příští rok se na vás tedy přijdu zase podívat. Teď už musím jít zase za dalšími dětmi. Z polárního kruhu nebo z Betléma. Stalo mi, že se střežením sobou. Sobou, když bude snít, tak ať raději sám. Naštíví na delší dobu. Ať nám čápny mino přinese, nebo dvojčata. Dvojčata, furt nepije a pak nerve se v hospodě táta. Táta, ať ve škole zruší češtinu, anebo školu. Ježíš mu, kraj naší rodinu, ať jsme dál spolu. Spolu z polárního kruhu nebo z Betléma. S velkou mi, či se střežením sobou. Sobou, když bude sníh, tak ať raději sáně má. Snad nás navštíví na delší dobu. Snad nás navštíví na delší dobu. Tak to bychom si všichni přáli, aby tady Ježíšek přišel. Tak si zatleskejte, dneska jste byli moc šikovní, krásně jste tančili. My se na vás budeme těšit zase někdy příště. A tady máte od nás čertovskou omalovánku. To neplatí, my jsme čerti rohatí, kdo po světě říky páše, šup do kotle, do guláše, čert nezapomíná, poslouchá, upomíná, až přijde na Mikuláše, do těla si rohatí. Thank you.